Předpokládám, že trenér Českých Budějovic Josef Weber dnes bude mít co dělat, aby při hodnocení nepoužil sprostá slova. Tak obrovský rozdíl. Dneska ten Slaví, ten zápas sedl a my jsme jim tady dělali sparring, který hráli výborně. My naopak špatně. Navíc ještě ze 6 gólů jim na 4 přihrajeme. Někteří hráči pořád přemýšlí na nějakou rozehrávkou, kterou neumí. A pak dostáváme takovýhle góly, ale Slávě hrála výborně, přehrála nás a musím se přiznat, že po tom vyloučení já už jsem odpočítával vteřiny, to už byl boj s časem. Chtěl jsem se zeptat, v kolikáté minutě už jste si přál, aby byl konec? No po ty červený. Co se týče, není ostudou být na Slávii pod tlakem, ale nemohu se zbavit dojmu, že jste jim to strašně ulehčili. Kde byl ten největší problém, proč to tady tak nakonec dopadlo a vypadalo? Tak ukazovali jsme si nějaké videa, jak byl rozdílený přístup v osobních soubojích Slovácka, který hrál ze Slávy 1-1 a Teplic, který tady prohrál, myslím, stejně jak my 6-0. My jsme prohrali 6-1. Pokud na hráče Slávy nevytvoříte tlak a dáte jim prostor, oni nechybují, oni nekazí a pak se nedostanete k balonu a děláte sparring partnery.